Dobrý den, já vás zdravím u dalšího biologického tématu. Jsme v kmeni strunaci, mluvili jsme o prvním podkmenu, to jsou pláštěnci, druhý podkmen jsou bezlabeční a třetí podkmen jsou obratlovci. Je možné, že se setkáte s trošku jiným členěním, ale pořád ještě tady tohleto pravděpodobně platí. Podkmen obratlovci. Podkmen obratlovci má několik společných znaků, je to výkonná nervová soustava, a protože do obratlovců patří člověk, tak jsem tady jako příklad dala člověka, takže výkonná nervová soustava. Pokožka je vícevrstevná, což tady úplně nevidíme, ale snad si to představíte. U dospělců, dospělých je struna hřbetní potlačená a je nahrazená kostěnou kostrou, což si u člověka představíme snadno. Cévní soustava je uzavřená, to znamená, že krev proudí v tepnách a v žilách a kyslík přináší specializované buňky, to jsou červené krvinky. Ledviny jsou mezodermálního původu a slouží k vylučování. Do podkmene obratlovci patří nadtřída bezčelistnatci, to jsou živočichové, kteří nemají čelisti, nemají párové končetiny a patří sem, ne, ten systém je takový složitý, ale dejme tomu třída kruhoustí. Takže třída kruhoustí, naše dnešní téma. Kruhoustí mají hadovitě protažené tělo, které je pokryté slizem. Na ocase mají nepárový lem, to je vidět tady, a někdy mají jednu nebo dvě hřbetní ploutve. Tady v těchto místech zase nepárové. Bývají tažní, to znamená, že ti kruhoustí, kam patří teda mihule, tak migrují. Kostra je chrupavčitá, nemají čelisti. Dospělci mají na přední straně těla takovou širokou přísavnou nálevku, přísavku, ve které jsou ostré rohovité výrůstky, jak vidíte, a je tam i svalnatý jazyk, na kterém také mohou být tyhle ty ostré rohovité zoubky. Pomocí té svalnaté nálevky se mohou mihule nebo kruhoustí zachycovat na kamenech ve vodním proudu, nebo také při páření se mohou zachycovat na kamenech, aby se mohly pářit, a nebo se mohou zachycovat na kořist. Tady jsou ještě další ty mihule. Takže mohou se zachycovat na kořist a i když se zachytí na tu kořist, tady vidíte, že je ten ústní otvor, kterým jsou přichycení na kořist, tak těmi zoubky narušují tkáně na povrchu ryby a ty tkáně na povrchu ryby potom nasávají, takže narušené tkáně a směs krve mohou nasávat. Kůže je lysá, bez šupin, jak možná je vidět tady na těch obrázcích, takže kůže lysá, bez šupin, jak už jsem říkala, vylučují na povrchu sliz. Takže buňky mají, v té kůži mají buňky, které produkují sliz. Za hlavou tady mají 7 žaberních štěrbin, 7 žaberních otvorů a jsou odděleného pohlaví, to znamená, že jsou samci a samice a oplození je vnější. To, k tomu oplození dochází tak, že jak už jsem říkala, tak se vlastně tou přísavkou zachytí na kameny, ten samec omotává tu samici a jakoby tou smyčkou postupně postupuje po té samici, posune se směrem k tomu vylučovacímu otvoru a takhle vylučuje ty samičí, kdyby vymačkává ty samičí pohlavní buňky. Můžete se podívat na YouTube, tam spousta videí o rozmnožování mihulí. Ty mihule kladou vejce do... ještě jedna mihule říční, tady vidíte ty žaberní otvory, 7 žaberních otvorů, ještě jsem zapomněla oči, ty jsou vidět oči. Takže vajíčka kladou do jemného materiálu na říčním dně a z těch vajíček se líhne larva, která se nazývá minoha. Tady máme, jak vypadá minoha a tady je schematický nákres minohy. Minoha žije několik let a živí se filtrací řas a drobného organického materiálu, že je vlastně zahrabaná tady v tom materiálu toho dna, v těch jemných sedimentech říčního dna. Jak vidíte, tak jsou slepé minohy, takže jsou slepé a vzhledově připomínají kopinace, který patří mezi bezlabečné. To znamená, že vývoj mihulí je nepřímý, vyvíjí se přes larvu, vyvíjí se tady přes tu mihuli. Všechny mihule se rozmnožují pouze jedenkrát za život a jejich jméno je trochu matoucí, jak si ukážeme za chvilku. Takže mihule je, nebo u nás žije mihule potoční, kterou tady asi nemám, ale one vypadají všechny hodně podobně. Takže mihule potoční žije u nás v České republice. Dospělci mihule potoční nepřijímají potravu, mají zakrnělou trávící soustavu, to znamená potravu přijímá jenom larva, která žije několik let, třeba 4, 5, 6 let. Potom ta larva, ta minoha se přemění na dospělou mihuli, vyleze z toho materiálu toho říčního dna a od té doby už nepřijímá potravu, pouze migruje na místo, kde se vytře, takže na nějakou vhodnou
jinou část řeky, kde je právě vhodný ten sediment, ve kterém ty mihule můžou žít, ty minohy, ty larvy, takže tam se vytře, naklade tam vajíčka a umírá. To je mihula potoční, která žije u nás. Kromě toho ještě mihula mořská a mihula říční, tady máme třeba mihuly říční, ta mihula mořská je z nich největší, má asi kolem metru, mihula potoční má kolem 15-20 cm. Mihule mořská i mihule říční mohou žít v moři a naproti tomu mihule mořská může žít v řekách, takže, jak jsem říkala, ten název je matoucí, neznamená to, že mihule mořská žije celý život v moři a mihule říční žije celý život v řece. Ony jsou právě jako hodně tažné, takže se pohybují i mezi tím, jakože rozmnožují se v řekách a třeba mihule mořská v dospělosti může žít v mořích. Přisávají se na ryby a v dospělosti, takže tyhle ty mihule říční a mihule mořská po dosažení dospělosti, když se z nich stanou ty dospělé mihule, tak neumírají, ale přisávají se na ryby, oškrábávají ty tkáně a těmi oškrábanými tkáněmi se potom živí, jak jsme si ukazovali tady na tomhletom obrázku. No a takže jsou to vlastně paraziti nebo možná až predátoři, protože ta ryba, no spíš paraziti, ona ta ryba jako asi přímo na napadení těmi mihulemi neumírá, ale ty potom napadení mihulemi tam zůstanou takové fleky, kde mají snadný přístup další parazité, bakterie třeba nebo houby, takže po napadení často ta ryba umírá na další nemoci, které se dostanou právě do té rány. Mihule mořská i mihule říční žila i u nás v České republice, žili v Labi, ale protože na Labi byly vystaveny přehrady, tak nemohli vlastně migrovat ten směr jako do řeky a z řeky do moře a proto zhruba od roku 1900 se u nás už nevyskytují, ale je možné, že když se vylepší kvalita vody s tím, jak se zprůchodňují vodní cesty třeba i kvůli lososům, tak se mihule vrátí, byla prý už pozorovaná někde v Labi v Německu, takže nedaleko od našich hranic. No a další skupinou, kromě mihulí, jsou sliznatky. Sliznatky jsou velmi málo prozkoumané a na rozdíl od mihulí jsou pouze mořské. Povrch těla tvoří silná kůže, která obsahuje slizové žlázy a ty mihule pomocí těch sliznatky pomocí těch slizových žláz mohou vyprodukovat opravdu velké množství slizu a prý jsou to až litry slizu, pokud jsou například ohrožené, tak to používají jako zbraň při ohrožení nebo při konzumaci potravy. Ty sliznatky si hloubí nory na mořském dně a na rozdíl od mihulí se rozmnožují několikrát za život a vývoj je přímý, to znamená, že nemají larvu, jako mihule má minohu, tak tyhle ty sliznatky žádnou larvu nemají. Jsou masožravé, často se živí oslabenými nebo umírajícími živočichy a zřejmě se mohou provrtat do těla ryby, například přes žábra a vyžrat té ryby vnitřnosti zevnitř. Loví se pro kůži, ta kůže se používá například na pásky nebo na peněženky. Často v populacích sliznatek velmi převažují samice, což se neví přesně, jaký to má důvod. Tak, to je asi o mihulích a sliznatkách všechno, co bychom měli vědět, takže já se s vámi pro dnešní hodinu loučím a těším se na příští online hodinu. Pokud má někdo dotazy, pište do komentářů.